Čauky! Ano, jsem to já. Rozhodla jsem se natočit další YouTube video. Nemusíte děkovat. Přijde mi, že hrozně málo jsem aktivní, takže jsem se rozhodla rozjet svou aktivitu. A fouká tady. Doufám, že mě slyšíte dobře. Už vám toho řeknu možná víc. Prostě jsem to myslela tak, jakoby, že všude uklidím, dám si nějakou masku, dám si pohlídu, tak jsem to myslela. Takže moje uklidit pokoj, kde jsem spala, protože tam přijde segra s tím přítelem někdy teďkon, takže musím uklidit. Potom bych chtěla mít vlasy a to je všechno. Máme 3 cesty, jak se dostat na vlakáč a tou poslední vůbec nechodíme, protože jdu sama, tak jsem se rozhodla, že jí půjdu a jde vidět, že po ní nejdu. Nikdy jsem nechodila, protože jsem měla úplně 2 tutové zkratky, které jsem si nevšimla. A ještě bych chtěla navázat na video, protože já jsem strašně moc videí neudělala kvůli tomu, že prostě brácha. Mám jedno video, to je návod na ledovou kávu, který mám v poznámkách, nebo ne v poznámkách, v konceptech asi 3 týdny. Já jsem to točila, když byla strašný vedra a teďkon jakoby mamka říkala, že prej se má ochlazovat, takže to je super, si všichni dělají moji ledovou kávu. Ale já prostě nechci dabovat videa, když tady někdo je. Já vím, že bych měla jít do jiné místnosti, ale já prostě nechci, mně to přijde strašně prostě trapný. Možná jsem divná já, ale prostě jsem nic sama neudělala, takže tak. Ale těším se, začíná zase můj život jedináčka. To je strašně hezký, když tady prostě nikdo není, jenom já a rodiče. A prostě je to pohodka. Chtěl můj kamarád z vrachu prozkoumat a já myslím, že to bude příšerný. Já se tam vždycky bojím vetně. My jsme vždycky s mým nejlepším kamarádem zvedli takovou tradici, nevím, jak to mám říct, prostě každý večer, nebo když se nám chce, tak chodíme na noční procházky. Mě ruka. Au. Nebudu točit videa, bolí 2 ruce z toho. Jsem doma. Jdu vám ukázat, co tady je za bordel zase. Takový runtur pokojíčku vám děláme. Tak jak to byla, tam se to jedno, jo. Tak to jakoby tak jako u nás vypadá, jo. Ty postele jsou snadný, jo. Tady všude taky je úplně pořádek, no tady bordel, jo, takže tady je moje položka. Kapesník, co to je, prostě tady, fuj. Já si říkám, že prostě, když tady je bordel, tak tady prostě je bordel. Důležitý je, že se to uklidí, jo. Ještě vám tady ukážu, že to je můj výtvor. To je můj kamarád Brambora. Ty vole. Nebo tady mám prostě tohle. Já jsem se totiž zašívala poustro, já jsem tak švadlena. Tady takhle, když se podíváte, vidíte to? Tohle. Jo, to jsem dobře zašila. Takže to poustro už je normálně použitelný. Super. Bol jsem si zamilovala tohleto. Já to piju melounový a teď jsem vyzkoušela mango a je to nejlepší. Já piju takovej mangový juice, který je mega dobrý. A tohle taky dobrý. Jo. Tohle jste mohli u mě vidět poslední den školy. Jsem si to kupovala a budu to pít mangové. Já strašně nerada zkouším věci. Nebo já je zkouším, ale když chci. Když se prostě cítím na to, že prostě chci. Já se bojím, že prostě mi to nebude chutnat. A pak jsem se koupila zbytečně, když to prostě stojí 20. I tak prostě. Protože co já s tím pak budu dělat? A ještě budu naštvaná, že mi to nechutná, že jo. Takže tohle. Miluju. Nesli jsme madračku, takže už tady vypadá trošku klizeněji. Tady hlavně prostor, dá se tady chodit konečně. A hlavně tady je můj make-up stoček tady, takhle, jo, takhle. No, ale teď jsem trochu pokročila s tím stolečkem. Ale chtěla jsem vám něco říct a vůbec nevím co. Já bych vám strašně všechno chtěla ukazovat, ale já z někam jsem dala svůj stojan a vůbec nevím, kde je. Třeba teď sbírám ponožky, které se valí všude po zemi. Jako co si bude. Nikdy nikdo není úplně estetický.
Já se snažím být trochu estetická, ale jak vidíte, nejde mi to. Ale prostě nikdo nemůže být estetický. Já se vám snažím ukazovat tu realitu. Jo? I když prostě vím, že prostě realitu zažívá každý, tak já si snažím ukazovat, aby prostě to nebyly strašní influenceři. Prostě já nejsem influencer. A proto vám ukazuju realitu. Ale strašně bych někdy chtěl být influencer. Mě to hrozně bavilo, prostě dostat třeba PR balíčky a tak jako. No, hrozně mě to bavilo, ale co bych tak chtěla říct ještě. Mámka mi kupuje zmrzlinu, 2 zmrzliny mi kupuje. A budeme ledový kávičky dělat. To mi připomíná, že bych mohla konečně dát video, jak připravit ledovou kávu. Nedala jsem ho ještě, nenamluvila jsem ho ještě, já jsem ho namluvala. Ale protože mě se ten dubbing vůbec nelíbil, co jsem tam říkala, tak jsem prostě z toho smazala a ten den prostě jsem to ukončila, protože mi to vůbec nešlo. A teď jsem Rachel říkala, že hnedka, jak přijdu domů, tak to udělám. No, neudělala jsem to, i vám jsem to říkala, neudělala jsem to. Nevadí, ale to se stává. No, to mi připomíná, že bych tady mohla docela vysát už. Už by to jako bylo potřeba, protože je tady docela voda. Hlavně, jestli tady já budu z Vykoštěna z tohohle bytu. Z tohohle bytu, jo, z tohohle pokoje. Protože tady bude spát s jejím klukem, takže s jejím klukem, takže já budu zase spát na gauči, kámo. Hrůza. No, to je jedno. Ale hlavně, že odjel brácha, protože jeden z nás by stejně musel prostě spát na zemi. Což není moc fajn, protože on by neměl spát na zemi, protože je tady jakoby návštěva, ale já prostě taky nemůžu spát na zemi, protože dneska já jsem byla strašně otravná ráno. Takže ne dneska, ale včera, nebo kdy to bylo, můj kamarád totiž odjel a on tady prostě spal a on mě zažil prostě špatně vyspanou, no. Ne, že bych se špatně vyspala, ale prostě jsem vám nevyspala a byla jsem fakt jako otravná, já se prostě musím dobře vyspat, pak prostě to nechcete. Ani vy, ani já prostě nechceme, abych se špatně vyspala. Protože já fakt jsem strašně pak otravná a můj kamarád, nejlepší kamarád, mi dal větráky. To jsem ale nechtěla říct. Ale já prostě spal, ale tady spal už docela často. Vím, že víckrát tady spal, ale předevčírem, jak odjížděl, tak mě zažil takovou nevyspanou. Fakt, a bylo to otravný, pro mě i pro něj. Pro mě to bylo strašně líto, že jsem prostě na něj byla taková, ale já jsem se prostě nevyspala. Nebo já jsem jako mu nic neřekla, ale prostě jsem byla nasraná, protože jsem se nevyspala dobře. Ale, jestli máte rádi bonbony, tak zkuste to dělat. Tyhle bonbony si jednou koupil a můj nejlepší kamarád. A já jsem je sebrala a naprosto je miluju. Možná je znáte, ale oni jsou takový jakože citronky, banánky a takový, a já miluju. Tak já mám v bytě hrozně moc nabíječek. On, můj nejlepší kamarád, je strašně sere teď. Nám koupil pro domů asi 4 nabíječky. Já mám z toho 2. Protože jednu jsem ušla bráchovi a druhou jsem měla Járu. Takže oni mají jakože 2 metry a je to jakože za tady. A jsou fakt jako hrozně jakoby dlouhý, jo? Hej, nejsou. Jsou větší jak já, to určitě jsou, takže Dobrý, jsem zpátky. Oni jsou z Pepka a mají 1,50 m, takže nejsou větší jak já. Já mám 1,56 m jsem měla, naposledy jsem se měřila. 58, jak tak. A jsou z Pepka, jo. Vždycky víte co, jak se vždycky zakrývají ty cenovky, tak klesly 40 korun. Nikdy jsem je v neviděla, nikdy. Ale asi je tam mají, no, takže nabíjejte do Pepka. A fakt fungují jako Pepka kvalita. Pepko kvalita. Schváluju. Vrátíme se k úklidu. Já jsem šla od ní zpět do popelnice a protože jsem já a jsem já, tak jsem šla posky. Slay. No, takže jsem si měla nohy, protože jsem zapomněla, že tam jsou kamínky. Já vám to ukážu. Jsem takhle těpala tadyma a tam
jsou kamínky. Já jsem popelnici vytahovala. Takže proto, jo. A tam to místo. Jsem šikovná. Já vím. Ale tady ta hromadka je strašně cringe. Já jsem si ráda mohla si papučit, třeba v papučích, ale já jsem měla, takže jsem šla bosky. Hi. Já jsem od mého kamaráda, nejlepšího kamaráda, dostala ledky. A včera mi mamka Dáně koupila baterky. Ještě jsem je nepověstila, takže jdeme to dělat spolu. Já chtěla nalepit takhle tady, podél tohodle, protože my tady jaké spíme. Takže bych to chtěla nalepit sem, ale zase tady jakože je děura. Ale zase tady to prostě není kam jinak dám, takže to není kam jinak dát. A potom mě, když by bylo fajn to docela vyčistit, protože to je docela špinavý. To je jo. Jo. Takže jsem si namočila svoji houbičku a vyčistíme to. Snad to nějak bude, ale jo, asi to bude. Dělám si ledové kafičko, takže shaky. A jsem moc šikovná, jo. Já muzikant. Ale mohla bych si udělat tady tohleto. To bych jako mohla. Ale dělám si ledové kafe a jsem happy. Dopožáme led, protože jste narekli na hovno. No. Takže šikuju. A někam si hačnu. A něco tady třeba ukutím, ale možná bych si mohla něco pustit. Já bych si chtěla pustit nějaký film. Jakože na nutě asi ale... Vole, palí to. Ale... Bude nabitej, bude přebitej, protože jsem zase zapomněla vyndat nabíječky. Takže se reálně nabíjí třeba 2-3 dny. No, možná ještě víc. Třeba 5 dnů prostě se nabíjel. Což já vím, že to je blbý. Já to vím. Ale prostě za to nemůžu. Ta flaška už se demoluje docela. Mě by zajímalo, jestli můj Niťas vůbec ještě přežije. Ještě jakoby, jestli vůbec žije. Zajímalo by mě to docela. Ale jo, žije. Já jsem hrozně dlouho nehrála s Miky, protože když tady je brácha, nebo můj kámoš, tak já s ním nehraju. Takže bych jedna navštívila, jak si si pamatuju, jaký svět jsem udělala. Nebo já jdu dělat video, to bude chytřejší nápad. Mám hotový, já to musím povedat, já jsem úplně pav z toho. Čím teda to, ty vole. Tak hezky to je. Mamka mi koupila novou zmrzlinu, vanilkovou a mangovou. Jako vanilka a mango v jedný. A já to tak miluju. Nafotila jsem si to hnedka, to dám na TikTok. Ať si tu zmrzlinu koupíte taky. Tady vám dám někde taky fotečky. To je tak nejlepší zmrzlina, kámo. Takže jdeme s tím udělat taste test. Jakoby měla jsem problém tam dát trochu ty kávy, jakoby dala jsem jí tam nějak hodně. Takže taste test. No tak to miluju. Tak to miluju. Reálně kafe si, já jsem dala na TikTok. Jakože návod a naprosto miluju. Hlavně jak jsem dala hodně ty kávy. Protože to černá, halo, tady jsem. Dobrý. Jak jsem tam dala hodně ty kávy, jakoby, já vždycky jsem dávala třeba takhle jako vody jenom. Teď dám čtvrtku, jakože ty flášky, aby tam bylo trochu víc ty kávy. Protože pak to reálně chutná prostě jak mlíko nějaký mražený. A to už vidíte na té barvě, prostě, že to je nejlepší kafe. Hej, já naprosto ho miluju. Miluju. Chci udělat chill. Musím tady vyvalit na židli. Děkuji na to video. A piju si kafe, protože tohle je nejlepší prostě kafe. Ono to je jakože hodně i o té zmrzlině. A když máte prostě dobrou zmrzlinu, tak prostě máte dobrý kafe. Takže fakt si tu zmrzlinu kupte taky. Věřte mi, že to je nejlepší zmrzlina. Jestli máte rádi mango a jestli máte rádi vanilku, tak si to kupte. Takže jakoby na prodavačkách, jestli ti to dovolí, nebo... A já, jakoby všude se dá točit, jo? Víte, že jsem se... No a tímto ještě jednou tyto 2 milé dámy zdravím. Víte si ten nejhorší pocit? Musím přeskočit se reklamu. Nejhorší pocit je to, když dopijete svoje kafe, ale on tam je ještě led a já jsem tohle dodala mega moc a mám jako vypít ten led.
Dala jsem si takový chill, ale uklízela jsem u toho okno. Uklízela jsem u toho. Uklízela jsem tady tohleto všechno. Ono se to nezdá, ale byl tam fakt bordel. Takže to jsem uklidila. Ne jako uklidila, já jsem to spíš uspořádala. Takhle jsem to naskladala, tam jsou všechny voňavky, krémy, deodoranty, všechny sračky. Tady jsem si udělala malovátka. A tady mám mobil a lampu. U lampu já jsem si s ní hodně často dělala nechty třeba každý druhý den. Teď jsem zjistila, že je to na hovno a že ta lampa reálně je dobrá, ale třeba jednou za měsíc, ne jako každý druhý den, takže to stačilo. A tady jsem si domluvila zrcátko. Já chci nový zrcátko, protože se bude špinavý, jo. Jednou jsem si říkala, že si koupím zrcátko a dopadlo toho sluchátek. Tady mám hřebeny, všechny zračky a tam nahoře jsem se toho ani nedotkala, ale vyskala jsem tam taky. A pak jsem nahoře dala sekře klíče, tady jsem si dala větráček, tak jakože já se tak jako přesouvám. Jenom byl tam, pak tam. Jo, není to úplně, že by měl jedno místo, je všude tam, kde jsem já, ale nezapla jsem ho, protože je mi tak jako příjemně, není mi ani zima, ani horko, takže jsem ho nechala vyplej, odpočívá teďko. No a já jsem si přemýšlela, že bych asi jakoby mohla vysát, protože to je docela nechutný. Ale to musím dát do prádla, jo. Já jsem si říkala, že nalepím ty létky. Už jsem jakoby tak jako to nějak naplánovala. Takhle ne, jo, ono se trochu spadlo, ale říkám si, že to nalepím až večer, abych viděla, jak to svítí večer. Protože takhle přesně nemůže být úplně jiný než večer. Takže jsem se rozhodla, že to vypnu. Vlastně to. A jdu teď s tetkou do Kauflandu, chci si koupit primer. Já vám udělám haul potom. Na YouTube tady, jo. Takže to jsem vypla, serem na to, ale uklidila jsem tady trošku, jo. Hlavně tady to. No, takže tak. A koukám na podcast a na to video, ale prostě tam se baví o porodu, mě strašně pěkně to videa. No, takže tak. Jdeme do toho Kauflandu teďko. Asi budu takhle. Já mám fit check. To byla reálně prostě první, co jsem objevila, jak jsem šla s bráchou na ten plakač. Prostě mám basic černý legíny a já jsem v papučích, možná v papučích i teď, víš co? Srnou boty, prostě půl papučích, styl ne. No, takže tak. Ještě bych mohla vzít ty ponožky, jsou vypadají docela čistě. Tak. Stačí. Už jsme se vrátili, byla jsem si tady tu tušku. Ani jsem nezkoušela ten odstín, když jsem zkoušela, bylo na ruku. Pak, když jsem si to koupila, jo, takže to mohl být nějaký hnusný odstín. A místo toho je to docela dobrý odstín, mě to líbí sebe. Ale mně se ten odstín líbí, jo. Taky tak vypadá odstín. A je to... Zahoďte, Eliško, jasný, proč ne? No jasný, už se mi to otupilo, ty vole, já jsem fakt blbá. Je to odstín 01, takže odstín 01. A ještě jsem si koupila tady ten primer, myslím, že to je primer na řasem jako podkladovou bázi, prostě primer. Tady to od Essence. Já jsem koukala hrozně dlouho a vzpomněla jsem si na to, že bych se mohla koupit. Reálně uděláme si test. Ale ještě jsem si říkala o těch světýlek. Bych je reálně mohla dát semka takhle. Ono by tak jako hezky prošajňovalo, ale uvidíme večer. Protože já ráno vstávám v 6 hodin a kdybych se tady jakože když bude škola a když bude jakoby zima, tak bude jakoby jiný čas, tím pádem bude to mám tady v 6 hodin. Takže jsem si říkala, že bych to dala sem, ale zase, chápete, to neblbý, že ty letky prostě mám jenom jednej. Dala bych se je na obě 2 místa, ale prostě já mám jenom jedny. A vůbec nevím, co mám jako dělat teďko. Protože když se dám na jedno místo, tak si řeknu, že vlastně na tom druhém místě by se mi to hodilo víc asi. To je v prdeli. To je bída. A když jsem vám přišla ukázat tvoji mozzarellu. Když tady byl můj nejlepší kamarád, tak mi ukázal jednu nějakou jinou mozzarellu. A nevypadá moc esteticky, ale je dobrá.
ale tady to kupuje mamka. Mně přijde, že prostě ta mozzarella chutná stejně. Jako ano, je tam trošku rozdíl, ale není to úplně tak strašně obrovský. Mně přijde, že to při tom střiku dělám už teď hrozně těžký. Třeba tady mám minutový záběr toho, jaký mozzarellu. Prostě nechci to stříhat nikdy. Pamatuju si na moje první video, to byl vlog z Vánoc. To byl vlog z Vánoc a pamatuju si, jak jsem tam brala fotku, jak jsem brala při tom stříhání. Bylo to vtipný. No, takže tak. Ano, je blbý, že já jsem fakt musím koukat na každý ten záběr. Já prostě nevím, jestli to je povedení nebo ne, takže já musím fakt koukat úplně na všechno. Docela mi pomáhá, že tam vidím čas. Když prostě mám třeba 0,9, jakože 9 vteřin. Tak si říkám, tak to jsem vymala úplný hovno, anebo je to něco krátkého, třeba já tady ukážu větrák. A prostě pak jsem ho ukázala. Jo. Já strašně nechci stříhat tohle video. Ale už jsem se naučila, jsem říkala dneska bráchovi, že vyjde video, že ho budu natáčet. A už jsem mu řekla, že do neděle to udělám. Protože já vždycky, když jsem říkala třeba druhý den, tak pak jsem se dostala točit i ten druhý den. Takže pak to nemohlo být druhý den, ale vyšlo to třeba až ten 5. den. Tak jsem řekla, že do neděle, ale že nic neslibuju. Ale fakt se snažím co nejdřív, ale ono to překecávání, jakože sama sebe. Že to fakt dneska udělám, to je jako nejtěžší prostě začít. Přemýšlím, že bych si mohla nalakovat nehty na nohách a že bych mohla použít nějaký gel lak. Jo. Použiju fialovou, anebo žlutou fialovou použiju, to jsem nevím pořád, nalakuju si nehty na nohách na fialovou. Protože na nohách to by jako nemělo vadit, ne? Nebo ubližujou mi to, ubližujou mi, ne, neubližujou mi, prosím vás. Nebo ubližuje mi to i na nohách, já myslím, že jo, ale asi ne tolik. Jednou jsem si říkala, vezmu to a líbí se mi obal. Já jsem si říkala, že potřebuji novou řasenku, dala jsem si, možná ji mám ještě v šuplíku, já nevyhazuju věci. Vzala jsem si od Catrice. Můžu si podívat na rozjasňovač, protože mám stejnou tečku. Od Catrice jsem si vzala, od Catrice jsem si vzala nějakou hnědá, já ji najdu, jestli ji najdu, tak vám tady někde na obrázek. Jestli, to najdu takhle na obrázek, no říkám si, že si vezmu nějakou řasenku od Catrice, protože to byla prostě dobrá značka, myslím si, že je dobrá značka, co to mám tady, že to je prostě dobrá značka, prostě kosmetiky. Jo, líbilo se mi, prostě měla jsem nějaký make-up, nebo jsem měla o to, tak si říkám, vezmu si tu, která se mi bude líbit podle obalu. A vzala jsem si to a říkám si jako, to je docela divný, jo. Teď jsem pointu, to jsem vám chtěla říct, ale prostě ta řasenka byla taková, že mi hodně slepovala řasy. A já jsem si říkala, že to je normální, prostě to by měla řasenka udělat, ne jako, že mi slepí řasy. No, není tomu tak. Neměla by, to jsem na to tak přišla. A pak jsem si říkala, že ta řasenka je hnusná, protože je vyschlá. Já nepoznám vyschlou řasenku. Já jsem prostě make-up artista úplně na hovno. Jo, jednou jsem si říkala, že bych vyhodila, kde je, spadla mi někam. Určitě víte, od Rimmelu, co jsem měla ta červená, že bych ji vyhodila, že je vyschlá už. No nebyla vyschlá, není vyschlá, ještě pořád funguje tak, jak má. Takže zase moje tady prostě věci není vyschlá, používám ji doteď a je prostě dobrá. Mě hrozně štve, tady tohleto, do prdele. Žárovka. Já nemám ráda žlutý světlo a tady tohle to dělá žlutý světlo. Je to na hovno. Možná to nevíte, ale já mám problém s hrtama. Jo, máme strašně suchý, hrozně se mi vysušují a já s tím nic nedělám.
Začneme starat o světlo. Koupila jsem si jelení luj. Ten mi smrděl. To bylo ještě, když jsem byla fakt malinká, mamka mi půjčovala svůj a strašně mi to smrdělo. To si pamatuju. To bylo ještě, když jsem byla ve školce, myslím. A už to jako začínalo, jo. Takže to bylo na hovno a teď se mi to nějak dostává i do zpívání. Je to na hovno. Fakt, já s tím nic nedělám. Chtěla bych si mi začít, už se přesvědčuju pár týdnů, abych si koupila další jelení luj, abych ho někde nestratila, někam si ho nejlépe dala, někdo nějaký kabelky, batušku, já mám batušku 3 prdele prostě. Jo, tady bych si to dala, ale na to budu zapomínat, já jsem si nastavila do kalendáře, že mu vždycky o 9. připomene Duolingo. Jo, Duolingo angličtina, já to dělám ráda a připomene mi to prostě, jinak na to zapomenu. A prostě i na tohle já nemám žádnou skincare. Nemám žádnou skincare. Jediný, co mám, tak je z DMK, no ten krém. Když si vzpomenu, dám si ho. Není to jakože skincare, že fakt to musím dát. Nemám tady žádný sračky, odbělej, je to všechno drahý. Jo, prostě přijde mi to škoda, já mám pleť dobrou, udělám se mi tady pár jibaků třeba na čele, takže jsem měla dost velký a ten krém prostě mi to asi zachránil. Nemáčkám si peďary, nedělám to. Jo, takže to mi nevadí, že prostě mám takovou pleť, jako mám hezkou pleť, jsem za to ráda, ale rty mi to docela kazí. Jo, ještě k tomu další věc, já nemám nic na obočí. Mám dva produkty, jeden je od Essence, mám to v šuplíku někde tam v obýváku. To je na barvení. Na barvení vždycky jsem se tak jako opatlila všude, měla jsem to ještě někde tady čele pomalu, ale prostě měla jsem barvení obočí, bylo to příšerně, mám hrozně tlustý obočí a neumím s ním pracovat, nic mi to prostě nezahustí. Pak mám, dám na někde obrázek, jestli najdu. Pak mám od NYXu nebo od Maybelline, vůbec nevím, teď mám úplně zazměno, nevím. To je nejdražší produkt, který tady z té kosmetiky mám. Je to nejdražší produkt, je to nejdražší a mám to taky v šuplíku s kosmetikou, kterou nepoužívám. Stalo to nějak 220 Kč, nikdy jsem neměla nic dražšího, nikdy. Jo, takže prostě to já nepoužívám a mě to vždycky jsme to použila, já jsem se chtěla naučit pracovat, ale vypadá to strašně, vypadá to fakt, jak kdybych měla úplně tak nějaký vteřin, nějaké prostě tak jako umáčklý to obočí, neumím s tím pracovat. Nebo buď to je na mém obočí, anebo to, kdybych měla nekryvání obočí, tak mi to třeba možná trochu jde, naučím se to. Ale protože mám obočí takový, jaký mám, já mám fakt hrozně prostě tlusté obočí, jo, tak prostě mi to nejde. Nenaučila jsem se s tím pracovat a chtěla bych, ale nikdy se s tím asi nenaučím, nemá kdo mě to naučit. No, jdu zpívat i nechty, jdu poslouchat video, to podcast a pak se vám nějak ozvu. Tím mám hotové, strašně se mi to líbí. A já mám, jsem to schovala, ty gel laky ze Sheinu. Je tam strašně moc, jich tam asi 9, myslím. A k tomu ještě mám samozřejmě můj ubrus. Prostě tady ty dva laky. Jo. Takže tak to vypadá nějak. A lampu mám, UV lampu, tady tyhle značky. Je z Lidlu, prostě teďka mi koupil lampu. Jo, ona vždycky tak jako shiny, jo, no to brá jak modrý, ale je to fialový. Takže tak tam napíchnutý tady do noťasu a nabíječku, kterou si nabíjím mobil, tak mám taky od noťasu, přímo jakože na noťas a hlavně si tím mobil a rád ho nabíjí.
Už mám 38%. Jo, takže tak, ale nechty mám hezký a líbí se mi to italské. No, takže tak a jdu se najíst, mám hlad. Už se jdu sát má, takže víte, na co je čas? Už spíme zase jinde. Víte, jak jsem vám říkala, že sobotu nebo v neděli přijede segra s jejím klukem, tak přijeli dneska. Super. Takže jsem si epizodu uklidila. Ještě jsem, nevím, co jsem vám říkala naposled těch nechtech. Pak jsem se najedla. U toho jsem byla s mamkou, jsme si povídali v pokoji. A pak najednou mamka přijde, prostě já už jsem jako moc spálek, jo, jdu spát. Najednou přijde Honka, jako, že má pro mě špatnou zprávu. Mája s jejím přítelem jsou před domem. Jo. Takže okamžitě jsem začala prostě uklízet bordel z těch nechtů, co jsem tam dělala. Prostě jsem šla, byla jsem nadšená prostě. No a teďka mi řekli, že můj kámoš chce, abych jela na půjď. Je to na 4 hodiny vlakem. 90% nejedu. 10% jedu. A rozmyslím se ještě, jo. Spíš nejedu. Nereálný pro mě. Já nesnáším cestování. Já 1,5 hodiny autem chcípám. Fakt auto prostě ne. Autobus, jak tak zvládnu. Vlakem jsem byla až na Slovensko, takže bych dala asi. Ale celý víkend, nevím, no, tak jsme si povídali a já jsem byla nasraná, protože jsem se hezky uklidila. Takže jsem si musela uklidit obývák, abych mohla spát na gauči. Miluju. Takže tady jdu spát seš do neděle, I don't know. Jo. Takže nice. Takže tak. No. Ale jdu si napsat deníček. Nebudu volat kamarádovi. Jedna z toho. Budu volat kamarádovi a jdu si napsat deníček s mojí nádhernou probickou se svým jménem. Který je napsaný Eliška. Je žlutá, jo, takže miluju. No, takže tak. Tak kdyby jsme se neviděli, což asi už nebudeme, tak dobrou noc. Už jsem vstala a mám challenge nikoho nezbudit. Bude to těžký, ale musím to zkusit. Jdu se převlíct, anebo se namaluju. Dala jsem si krém, takže necháme ho zaschnout a jdu se převlíknout. To je hezký. Mám radost, vodil jsem vlasy. A tohle prostě jenom z copánku. To je strašně hezký. Tak to miluju. To zase vyvolá strašné emoce až předu k babičce. Když si dám když tady už začínají takový ty a to já nechci. Začínají jako olí ty, což je zábavné. Že se rozpadí, dala jsem si tu řasenku. Mám by to bandra a jdem to doplnit.
Já jsem si dala korektor od Essence, ten se má zakrýt krok pod očima. Protože mám fakt problém s krok pod očima, můžu spát třeba 10 hodin a i tak prostě je mám. Takže to bylo docela crazy, když jsem se jednou probudila fakt jako dlouhým spánku a měla jsem krok pod očima. Jsem říkala, ty vole, jak je to možné? Nevím, jak je to možný. Nechci, aby se mi to stávalo, ale já s tím nic neudělám. To ještě nezaschlo. Já jsem si dala takhle svoje nejdůležitější věci do takového kartonu od Pavlsek. A teď bych si třeba dala i tvářenku, nebo takovýho, já všechno mám tam fukaj. Nice. Jsem namalovaná. Jo. To je můj celý make-up a mám za minutku vycházet. Už jsem měla vycházet, takže jdu být. Puse. Jedeme domů. To byla moje škola. Takže jenom šampon. Ty krutý tady. Docela velký update. My jsme jeli domů jakoby od babičky a hejně se mi líbí moje vlasy. No, jeli jsme domů od babičky a pak jsme se stopovali v Penny, v Haku, ještě do Kaufu. Naštěstí Sigra tady má svého boyfrienda, takže nás všude vozil autem. Mega zavidím těm, kteří mají auto. Pohoda, jako válet šungy v autě, bylo to nejlepší, co jsem mohla zažít. No. A už je tma, už je večer, já hraju s Simíky, dělám tady pejska. Dělala jsem ségru s jejím boyfriendem. A tak jakože spolu tady hrajeme Simíky a už je večer, takže budeme spát, už jsem trochu unavená. A ještě k tomu jsem si koupila, jo, vykopala jsem to do postele. Jo, už, pište, tak nezjistí, jo. No, takže tak. No, nevím, co bych ho pověděla. A před nima jsem nic nenatáčela, protože je hrozně stydím. Jakože bych tady, prostě oni seděli tady a že bych je měla vedle sebe, tady mám něco říkala do mobilu, propadla bych se hambou. Jo. No, ale včera jsem si psala deník. Nevím, jestli jsem vám to říkala, ale je to nejlepší. Reálně, jestli si nepíšete deník, zapište se, začněte si je psát, protože já jsem si deník psala hlavně z toho, že prostě jsem zažívala různé věci, různé prostě zážitky a já si to za 2 dny nepamatuju, za týden, za 2 si to nepamatuju. Byli jsme v zoo, někdy v půlce prázdnin, na začátku někdy v červenci. Já si to nepamatuju, já už si to nepamatuju. Naštěstí jsem si napsala zápisek deníčku a tak si to už trochu jako vybavuju, když se to čtu, je to hrozně hezký si číst ty svoje starý prostě chápete, prostě psaníčka starý. No, jako reálně jsem začala někdy 19. dubna, nebo tak nějak jsem začala s tím a hrozně mě to bavilo jakoby začít. Ale já jsem si říkala, že budu psát každou neděli. A píšu tak jako, jak se mi zachce, kdy mám náladu, kdy mám čas a kdy se mi to hlavně hodí, protože ne vždycky se něco děje. Takže prostě někdy to. Ale teďka mi měl kupovat zrcadlo, který stalo 700 korun. Nevím, se ho koupil. Uvidíme. Nechám se překupit spolu, ale já vám vždycky ukážu. Ale až odejdou všichni, tak pak vám udělala jakože unboxing. Takže tak. Tady se kam tak ještě pověděla.
nevím, budem celý večer to hrát, jsem měla polívku. Takže unboxing. Vypadá jako zrcadlo. A prý to umí hrozně moc věcí. Jen o tom nic se přečetla a prý tam někde měl mít dát i telefon. Což doufám, že bude pravda. Jak se do toho já bych tak mohla dostat? Je tady taková jakoby nálepka, kterou já musím odlepit. Ale abych vám o tom něco řekla. Je to z Lidlu. A bylo to prej hrozně drahý. Jako zrcadlo, myslím, že by nemělo být tak drahý, ale prej to je fakt drahý. Nebo bylo. Co já vidím? Vidíte i vy? Dobře, začneme jednoduše. Mám tady kabel. To se hodí. Kabelu není nikdy dost. Co si budem? Strašně bylo tady ty srajda. No ono to je jako dlouhý kabel. Je to trošku dlouhý kabel, jo? Další kabel. Nice. Tak tady mám ty Joudo. Oh shit. Tady to má ty čulíky. Tady to má to světlo nějaký asi. Myslíte, že to bude nabitý? Nejde nabitý. Okay. Wow. Ty vole. Tak to je mega velký a to mega dobrý. Je to fakt veliký. Jo. Vidíte se, to stavy. Je to fakt mega velký, to jsem nečekala. Tady se douká, že to nemám mít u okna. Budu si to pamatovat. Taková nálepka. Jo. Já toho jdu dát do nabíječky. Až přijdu na to, kam to mám strčit. Jo, tady. Tady jsou takové čuplíky. Ještě k tomu zrcadlu ono funguje, ale musí toho jakože dlouho nabíjet a pak chvilinku funguje, ale fakt jako nejlépe prostě, co budu potom mít na nabíječce, je to divný, ale reprák funguje a je to nejlepší pouštět písničky přesto a já jsem to měla úplně diskošku, takže to zrcadlo hodnotím 6 z 10. Na to, kolik věcí to mělo umět, tak to nic moc neumí. Já všimli si, že v každém videu takhle něco musím později domlouvat. Mě už tak docela sere, ale docela mě to baví. Gaxikové, už jsem to vzdala s tím zrcadlem. Nechám ho nabít, uvidíme, co se s ním stane a necháme tomu vlastní život a vlastní osud. Už jsem připravila k spánku. Jdu si podívat ještě nějaký videjka na YouTube a jdu spát. Jakoby on už je docela pozdě hodin. A už je 22:26 a já jsem stala v 8 a zítra taky stala v 8. Jo. Takže tak, děkuju, že jste byli u tohoto mého dvoudenního vlogu se mnou. Ještě něco, jestli jste vydrželi až sem do konce, tak mi napište, jestli byste chtěli víc dalších videí, anebo víc kratší videí. Zajímalo by mě to. Jo, takže se mějte, užívejte a skládejte básně, ať se vám daří a dobrou noc.